Teď vám teďko normálně platila No, minulý měsíc, teďko vám zase zaplatí další. Jo, dobře, ale tak 70 000 chceme. Jakých 70 000, za co? 3 nájmy a 15 000 kauce. A úroky. No, teď to se vám doplatí, teď to vám s váma Říkám. normálně řešila. Neřešila To 20. si ona s váma vyřeší, Helejte ale se, pane. co vy pořád si myslíte, že máte právo si tam vlízt, kdy se vám zachce, na to právo nemáte, co to vůbec zkoušíte? Přečetl jste si občanský zákoník? Máme. No já ho znám, no. Asi blbě. A vy můžete vstoupit do bytu po domluvě obou dvou stran, jak pro najímatele, tak samozřejmě. nájemce. No ale paní Ano. to dostala vylepený, takže jsem tam přijel Ale, a nepovolila no, to je její problém, No jako ano, její právo. protože vy jste si to nadiktoval. Vy se musíte domluvit s tím nájemcem, pak nebude problém. Pak vás tam bez problémů pustí. Víte, co to je institut plné moci? No vím, no. A pokud má někdo plnou moc, tak vlastně za pronajímatele to může domlouvat. Nebo si myslíte, No to že... může domlouvat. No a to pan může domlouvat. Martiňák to napsal, ale paní se nevozvala. Ne, pokud já vím, tak vám s dcerou paní Přibylový napsali SMS-ku, paní Švechotový, asi vaší dceři, napsali 3 termíny. To posílala... Ani na jeden neodepsala. No, protože to posílala nějaká paní Navrátilová, tu neznáme. To je dcera paní Přibylový. No a proč to, proč to neposlala z telefonu paní Přibylová? Ale to je úplně jedno, jako jestli to napsala jedno. to. Je to jedno, protože jako vy to teda řešíte, tak mi řekněte, když to chcete takhle detailně, tak mi jenom vysvětlete, co tam teda řešíte vy, když vlastně když má nájemní smlouvu s vaší dcerou. Co to vůbec vyřešíte? Já mám od dcery to je úplně plnou to stejný. moc. Ne, já mám od dcery plnou moc. No vidíte, ona má taky plnou moc, paní Navrátilová. Tak mě ji mohla paní Přibylová předložit. No, vy jste si o ní řekl? Já jsem si o ní řekl, neřekl. ano. Řekl, já to mám nahraný. Jo, já o tom teda nevím, ale já jsem jí říkal, prostě vy jste ty 3 termíny dostali. Ona teda neříkala, že paní Přibylová, ale že vy máte plnou moc. Tak jsem říkal, jak mi předložte na nějakýho pána, nevím, jak se jmenujete. Vy jste pan Navrátil? Pechar. Ne, Pechar. Tak z jakého účtu to tam chodí Tomáš Navrátil? Co to je za účet? A to, co vám je do toho, co je to za účet, co se vůbec staráte, jako, no, do toho vám je úplný prd, no to není co to prd. Je za účet. My to nahlásíme na policii, že v podstatě... A co nahlásíte na policii? Že prostě obcházíte zákon a že perete špinavý peníze, no, tak se na to připravte. Ježišimarja, cože, že někdo platí z cizího účtu, vy jste úplný blázen? Nebo vy jste blázni? Co vám do toho je úplný prd, že to, jako že se to platí, i kdyby se to každý měsíc platilo z jiného účtu, tak vám je do toho úplný hovno. Jasně, ano. S prominutím. Buďte slušnej, já jsem taky slušnej. Říkám s prominutím. Vy jste vulgární, nechci říct co. A jako kdyby to chodilo včas, tak neřekneme ani popel, ale když máte 70 000 dluhy, paní exekuce a neplatí důchod 13 000, tak to je jasný podvod. Co je podvod, prosím vás? No, že uzavřela smlouvu vlastně na něco, na co nemá peníze. No. Ale víte co, to vám taky zrovna je úplný prd, jestli ona má důchod 13 000, protože že můžou jí to doplácet její známí rodinný příslušníci a do toho vám je opět prd. Zase pane, jak jste říkal, že se jmenujete? Pechar. Pane Pechar, ale my máme screenshoty od vaší dcery, jak vy říkáte, nebo od její dcery, že to je jenom vaše dobrá vůle a že na to maminka nemá. To jí poslala a to máme jako doklad pro policii. Jo, a prosím vás, a můžu se jenom zeptat, co ta policie s váma bude řešit, když to chcete, to klidně předejte nám, je to úplně jedno, ale mě jenom zajímá, co čekáte, že policie bude řešit. No, je to předaný státnímu zastupitelství jako podvod. Jo, takhle, aha, no to bude zajímavý. To bude zajímavý, že maminka se skrývá, nebo tchýně, nebo co to je, se skrývá, nemá označený, nepřebírá poštu, to já nevím před kým. Jako normální člověk si označí schránku a přebírá poštu. Není povinná si označit schránku. Tak ale musí přebírat poštu. No,
A pokud To už je její věc. Dobře, no tak pak se nemůže divit, že pak je zase fikce doručení, jestli vám to něco říká. No, vím, co znamená takže fikce když si to doručení. nepřebere, tak vlastně to jako převzala. Ano, a teďka neřešíte vy jaký dopisy. To je problém paní Přibylový. Co já vám to budu říkat? Že si je nevyzvedla. Kdyby si je vyzvedla, tak ví, co v těch dopisech je. Rozumím. Jo? Takže ona se nechová úplně lege artis a celá vaše rodina furt vyhrožuje. Zaplaťte 70 000 a můžeme se rozejít v klidu a v pohodě. 20. Rozejít? No rozejít, protože rozhodně neprodloužíme smlouvu. No, to nám je jasný, to paní Přibylová tam ani dál nebude chtít být logicky. Vynikající, kdyby se odstěhovala pozejtří, odpustíme jí dluhy a bude to zase Spiegel-Nigel. Jo, takhle, rozumím. Nebudeme na ní podávat žalobu o úhradu a tak dále, když se do konce roku vypakuje, vystěhuje, předá klíče, jako bychom se neviděli. Rozumím. No, jo? Já to můžu předat tu informaci a tak to uvidíme, co se bude řešit jinak dál. To bude jako mazec a jako já v tomhle to mám veliké zkušenosti. Já taky, nebojte se. No, asi ne tak jako já, protože to, co děláte a jak se chováte, tak víceméně... Jak se chovám? Jak to neodpovídá jako určité výši inteligence, ale budíš, chovejte se tak, jak umíte, já se budu chovat, jak já umím. Dostali jste návrh do konce roku, no a jinak pak budou žaloby policie a tam dokonce při podvodu je už basa. Jasný, to já vám je to jasný. znám. No, vy jste asi seděl taky, že jo? Já jsem neseděl, ale tak paní Přibylová seděla. No, to si zjistíte, jestli jo nebo ne. No to se nedá zjistit. Vy jste to sám řekl, že si to odseděla. No, podmínka, no. Takže... No. Já to vím, protože v těch exekucích je trestní příkaz, takže to víme všechno. Jo, nic, hleďte se, skončili jsme, jasná zpráva, proberte to svojí paní už vaše porodila nebo něco? Nevím, co je vám do toho, jestli porodila. No, že nekomunikuje. Jo. Nevím, neřeš to. Do toho vám vůbec nic není, to je první věc. V první fázi jsme se pokusili i paní Navrátilový poslat upomínku na úroky a nic, jo, takže očekáváme, že budou uhrazený toho 20. Jo. Rozumím. No, já to předám tohle z toho, jak vy teda se staráte o to, jak my bychom se měli správat a chovat a řešit, tak já bych spíš řešil to, že vaše milá dcerunka má normálně majetek, byty a sama pobírá příspěvky, auto a sama pobírá příspěvky na bydlení. Tohle to zase neřešte vy, ale klidně budu to řešit. Tak to řešte. My jsme to už řešili taky. No, tak to řešte. Taky už jsme to řešili, ty se nebojte. Já se budu smát jenom. Tyhle leváky, jak co si o sobě myslej, že... Takže vy mi vyhrožujete? Čím vám vyhrožuju? Čím jsem vám vyhrožoval? No teďka jste řekl, že dcera pobírá x věcí neoprávněně. To je jasná výhruška pro soud. Čím je to výhruška? No hleďte se, já tohle všechno předám policii. Čím je to výhruška? To předejte mě, to úplně uprdele. Já vím, já že vy jste jasně, vy máte známý, váš otec je vynikající advokát. Že jo? Dál? Že váš otec je vynikající advokát. No do toho vám vůbec nic není, to se všechno dozvíte potom, ne, když se to bude řešit. Jo, takže třeba vám co teďkom budu říkat. No to jasně, tak mi to neříkejte, ale jako kdo se nechová lege artis, nejsme rozhodně my jsme se ničeho nedopustili. Paní vaší tchýni jsme to tam vypíglovali, jak se říká, a jediný, kdo vyhrožuje, neplatí a porušuje zákony, jste vy. Já nemyslím vy, ale vaše příbuzná. Jasně. Já nevím teda, čím porušuje zákony, že se dostala do finanční tísně, určitě kvůli tomu, že vám nezaplatila teďko 1-2 nájmy. To není žádný podvod, prosím vás, a není to žádný porušení zákona. Každý člověk se může dostat do určitý situace a jestli s tím vy chcete vyrokovat před soudem, tak
Hejte se, Je to můj názor, ale pekelně rychle to smete jako nějaký podvod. Vy jste spadl z višně, pane, asi ne. No ale vy jste tam na ní ještě nevylez ani. Já jsem vylez už hodně vysoko. Jo? Ani nevíte. A kolikrát jste spadnul? Já? Dostkrát. No vidíte, a nepoučil jste se. Jo? Myslíte? Tak to je váš názor, to já vám nebudu Dobře, brát. helejte se, máte nabídku, tak se podle ní zachovejte, buď ji akceptujte, nebo ji neakceptujte, když ji nebudete akceptovat, následné akce budou následovat. Dobře. Olga, pozdravujte vaši přítelkyni nebo manželku, když tam tak huláká. Jo, budu. Aby neměla tak rizikový těhotenství. Naschledanou. Naschledanou. Jestli se to nahrává, Jo, ty jsi vypnul, Jo.